samozřejmě zápas se pro nás nevyvíjel úplně od začátku dobře. My jsme byli trošku ustrašený, my jsme prvních 7-8 minut nehráli dobře. Tam jsme byli rádi za to, že jsme dostali jenom jeden gol, jsme inkasovali a myslím si, o ty 10. minuty první třetiny jsme tu hru vyrovnali a o druhé třetiny, nebo druhá třetina nám vyšla, si myslím, tady dneska nejlíp. Tam jsme vyrovnali i hru, myslím si, i skóre se nám podařilo vyrovnat na 2-2. No, do třetí třetiny jsme stupovali s tím, že zkusíme hrát dobře střední pásmo a pokusit se o nějaký rychlej break. Samozřejmě pak to nedopadlo, to soupeř nám 3 minuty do konce po takovým nedorazu v obraném pásmu dal góla a díky němu jsme prohráli, pak už jsme se nedostali ani vlastně do powerplay. Takže říkám, no, pro nás trošku smůla, ale nedá se nic dělat. Na to zhodnotím podobně. Myslím si, že v té první třetině jsme po té první třetině jsme měli věc více jak 1-0. Bohužel už jsem z toho po několikátý, že máme velký tlak, velký šance a dáme buď jeden gól nebo někdy i žádný. Paradoxně po druhém gólu, do té doby jsme hráli výborně, tak už jsem dostal i v hlavě, že hnedka dostáváme góla a tam jsme těžce vypadli z role. A ta třetí třetina samozřejmě vyrovnaná, ale cením si toho, že kluci zatím šli. Samozřejmě vydřený vítězství a to štěstí, který jsme neměli v hlavě, přesně jako jsme dostali góla v hlavě, tak se dneska obrátilo k nám a strašně si těch 3 bodů hodně ceníme.